Úplně ve vodnáři je každý rok, to víme, ale každý rok je pod vlivem jiných aspektů. Ale vždy, když je energie vodnářská, tak přemýšlíme o tom, jak udělat to, abychom měli vyšší příjmy a nižší výdaje. A to je vlastně také téma, na kterém se nyní pracuje. V momentě v letošním roce, kdy bude úplně jak ve vodnáři exaktní, tak Luna dělá opozici na Slunce ve Lvu a Slunce dělá konjunkci s Merkurem, tak je o tom potřeba ještě více kecat. Vy, kteří se mnou neděláte sebecoaching, byste to měli udělat také. My v sebecoachingu na tom budeme intenzivně pracovat. A teď, jak toho dosáhnout, je buď navýšit příjmy, tím vlastně navýšíme rozdíl mezi příjmy a výdaji, anebo se podívat, co bychom mohli ve svém životě proškrtat. Ve vašem osobním životě, ve vaší firmě, ve státě a také ve světě. A k tomu, aby se tato situace mohla uskutečnit, je potřeba potkat ty správné lidi a být ve správnou dobu na správném místě a udělat si nějaký plán. Jsme pod vlivem energií vodnářů, čili naše mysl je originální, máme originální nápady a my jsme, každý z nás, originální bytost. Takže využijte své originality a přemýšlejte, jak navýšit své příjmy. A v sebecoachingu si na to uděláme cvičení.